Vepřová, malá vesnice na Českomoravské vrchovině. Leží přibližně 14 kilometrů od města Žďár nad Sázavou. Krajina kolem je plná hlubokých lesů, rybníčků a složitě zdolatelného terénu, především během tuhých zim. Obyvatelé této vsi žijí již od 16. století, kdy máme o ní první zmínku, obyčejným, leč náročným životem, který se soustředí na zemědělskou půdu a řemesla. Co si kdo nevypěstuje a nevyrobí, to nemá. Jen málo komu se dostalo vyššího než základního vzdělání. První dřevěná škola byla postavena roku 1786. Stereotyp naruší jen čas od času veselice, zábava při muzice a další programy pořádané místními spolky ve význačné svátky. Populární byl sbor dobrovolných hasičů, který se musel vypořádat od svého založení roku 1895 téměř každý rok s nějakým tím požárem. Ty brali doposud nejvíce. V roce 1914 ovšem, jak všichni víme, přišlo něco mnohem horšího. Roku 1914 odešlo z Vepřové na bitevní pole první světové války 21 mužů, kteří se již nevrátili. Například členů sboru dobrovolných hasičů zbylo pouhých 11, padlo 6. Během období první republiky v čele s prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem dochází ve vsi k malému zvýšení životní úrovně díky možnostem, jež nabízí doba. V roce 1921 měla obec 498 obyvatel, což je, vyjma roku 1910, nejvyšší zaznamenaný počet. V roce 1935 získal doposud největšího věhlasu rodák Jan Bruckner, protože se stal poslancem Národního shromáždění. Jako všechny obyvatele státu i místní dle záznamu ve školní kronice zasáhne výsledek Mnichovské dohody z 29. září 1938 a po krátké existenci druhé republiky i definitivní připojení k Třetí říši Adolfa Hitlera. Stalo se tak ze dne 15. na 16. března 1939. Nikdo z vepřováků v té době nemohl tušit, že za 6 let v posledních měsících války během těžkých německých zátahů proti partizánským skupinám bude hrozit jejich domovu stejný osud, jaký potkal vesnice Lidice a Ležáky v roce 1942 v důsledku tzv. Heydrichiády. Jen štěstí a vyšší vůle rozhodla, že se taková katastrofa nakonec neudála. Měsíce života v protektorátu Čechy a Morava pomalu plynou. Vesničané, krom obav či nejistoty z přítomnosti německých úřadů a posádek v nedaleké Přibyslavi nebo Žďáře nad Sázavou, nemohou dělat nic jiného, než pokračovat v hospodaření a nevyhledávat problémy. Již od začátku okupace však dochází ke vzniku domácího odboje, který je ale zuřivě stíhán a postupně potírán gestapem. Z některých můžeme jmenovat například ústřední vedení odboje domácího, Obrana národa, Rada tří a další. Dojde na vysazování paradesantních partizánských skupin, nejprve z Velké Británie. Za vrcholný okamžik těchto odvážných mužů i celého odboje se považuje úspěšný atentát na zastupujícího říšského protektora a korunního prince Třetí říše Reinharda Heydricha dne 27. května 1942 v Praze. Členy skupiny Anthropoid. Samotnému oddílu to však přinese násilný zánik a důsledky pro civilní obyvatelstvo jsou strašlivé. Tento scénář zloby, touhy po pomstě i osobním prospěchu a smrti se má ještě několikrát, i když v menším měřítku, zopakovat mimo jiné i na Vysočině a Českomoravské vrchovině. Zde operovala kromě oddílu Zarevo nebo zbytku skupiny Jan Kozina i oddíl a později brigáda Mr. Jan Hus. U hradu Lichnice v podhůří Železných hor přistává v noci z 26. na 27. října 1944. Jejím politickým komisařem je i Čech a spolupracovník gestapa Miroslav Pich s mnoha dalšími krycími jmény, například Tůma, Vališ nebo Král. Tento člověk má připravovat komunistům mezi místními příznivou půdu, šířit letáky a provádět nábor mezi vesničany. Ten samý člověk bude zároveň takřka od začátku výsledku ohrožovat svým nepřiměřeným chováním a sexuálním chtíčem existenci skupiny. V našem příběhu nás ale bude zajímat ještě další člen původního oddílu,
střelec a odborník na demolice Nikolaj Alexejevič Šustov. Dle pramenů i výpovědí to byl sice zkušený partizán s bezmeznou loajalitou ke komisaři Pichovi, nicméně důležitějším faktem je, že se jednalo o kriminálního zločince z trestného praporu, který dostal v Sovětském svazu na výběr mezi gulagem a paravýsadkem. Šustov se často oddával alkoholu, násilí a krádežím. Ze zápisu předsedy MNV z 28. února 1946 pana Matěje Henzla a podle školní kroniky, kterou si i přes zákaz nacistů, kteří nechali všechny kroniky jinak zapečetit, tajně vedl místní řídící učitel a vlastenec Jaroslav Hofman. Lze vyvodit, že první ruský partizán se objevil ve vesnici Vepřová až 2. ledna 1945. Jednalo se o náčelníka pro rozvědku nadporučíka Nikolaje Chymiče, který se dočkal oddané spolupráce od Františka Novotného z čísla popisného 3. Štáb husovců tehdy již od konce listopadu 1944 sídlil u Hejného Hlávky na 3,5 kilometru vzdáleném Račíně. Ve Vepřové byla zřízena ve spolupráci s Novotným v čísle popisném 3 ilegální tiskárna letáků a nakonec zde začal přebývat i Miroslav Pich. Dle pramenů mohlo být ve Vepřové v některé dny a noci ukryto až 50 partizánů, spoléhaje na relativní odlehlost vsi. Krom Vepřové se husovci ukrývali ještě nedaleko na samotě Pranty u rodiny Ondrů a Černů a u rolníka Josefa Laciny v Pořežíně u Velké Losenice. Celá Evropa byla tehdy zkoušena zimou, jakou jen tak nikdo nezažil. A německé bezpečnostní orgány zahajovaly poslední velké tažení proti partizánům a jejich spolupracovníkům. Na začátku března 1945 došlo k vraždě 20letého hajného Miroslava Henzla v Malé Losenici, který byl podezřelý z kolaborace. Čin spáchal Šustov na rozkaz komisaře Picha. 10. března pak husovci úspěšně vykolejili vlak Nových Dvorů a Němce tak začíná okolí obce Vepřová zajímat více než předtím. V kronice se píše: Německá posádka v Přibyslavi měla již naši obec v podezření. Často Němci podnikali prohlídky v lesích, ale jen na pokraji. Hlouběji do lesa se báli. Od pamětníků jsme se dozvěděli, že při jedné prohlídce nechybělo málo a mohli zachytit radiostanici Marii Poljakové. Nikolaj Alexejevič Šustov se při pobytu ve Vepřové pravděpodobně nejvíce zdržoval v čísle popisném 62 u Bořilů, kde se mu ve společnosti 2 mladých dívek a jejich matky líbilo. S čeledínem Adolfem Neubauerem z čísla popisného 21, který v té době vdově pomáhal, navíc navázal spolupráci a společně ukryli ve stáji zbraně. 12. března 1945 poslal Miroslav Pich Šustova ke Žďáru do jedné samoty za překupníkem se zbraněmi a pro 5 českých mladíků do obce Sklené, kteří se chtěli stát novými členy brigády. Šustov se z této mise už nevrátil. Při zpáteční cestě mezi 13. a 14. březnem je kvůli své opilosti a svévolné akci zatčen novoměstským jachtkomandem z 5. roty 21. policejního pluku SS v hostinci pana Skryje ve Světnově. Pro pokus o co nejpřesnější rekonstrukci následujících událostí, které se staly okolo 15. března 1945, si nejprve představme postavy v nich vystupující. A pamětníky, kteří na události vzpomínají.
události uvede do souvislostí kronikář obce Krucemburk, znalec místního partyzánského odboje a spoluautor knihy na toto téma, pan Pavel Vomil. Hlavním dějištěm událostí se stala obec Vepřová a její okolí, ve kterém nám pomohou zorientovat se tyto mapy. A přibližme si okolnosti a detaily. Událostí ve Vepřové se bude účastnit asi 150 německých vojáků, policistů a SS-manů, kteří použili k dopravě nákladní vozy a osobní automobily. A shodou okolností on ho poslal do Sklenýho pro nějaký pistole a měl nějaký ty 4 mladý kluky převízt partizánům právě do Vepřovy. Tak se stavili v tom Sydňově u těch skryjů, kde bydlel ten Němec. Shodou okolností ty skryjové jsou manželky příbuzný. Já jsem znal i toho Frantu, jako jeden byl hostinský a ty, když viděl, co se tam děje, tak oni taky on ohrožoval zároveň i toho hospodského, toho skryju. Tak tam začal střílet, začal trhat tu židličky od sebe, tříska to tam všechno. Vzal nějakou rozpůrku jeden, no to byl chlap silný, ten Franta, švih ho v pobatku. No, tak oni na něj poslali komando v klášteře. Šustov tam nešel sám, oni ho měli vartovat před hospodou, ale když viděli ty vartýři, ty partizáni, co tam dělá, tak se ztratili zkrátka. No. Poválečné zápisy tamnějšího MNV nám potvrzují, že byl Šustov opravdu vyslán dne 12. března 1945 ze statku od Bořilů ve Vepřové, kde Tůmovci pobývali, i skutečnost, že po vyzvednutí zbraní se měl v noci ze 13. na 14. března 1945 vrátit. Naproti tomu však uvádí, že nově přibraní mladíci nesmyslně čekali před hospodou a 2 při akci Němců zahynuli. Je hodili skryjovi chlapí, ze 7 byli 3 nebo 4. Nevěděli, jestli co jsou, tak je místo, co měli oči, tak je hodili do sklepa. Už je tam a tam ty 2. Oni to byli raz postavama. Začali, jako tam hodili a mysleli si, že přijdou policajti Němec český. A oni tam byli ve Žďáze, zrovna tam byli gesapáci. Tak oši tam jeli a po chodbě začali chodit a jak se dostat na ně. A ten hoch říká, prej, aspoň Franta to tak říkal, že bylo slyšet, my se musíme odstřelit. A tenhle řekl ani za nic. Tak on vzal pistolu a střelil ho. A škrábo Tula, on takhle se položil a on teda už šli po schodech na ně, jo. A jak se položil, tak ten se odprás. A tenhle toho chytl. Teď ho prošapcovali a našli tam hornickovi děvčata, z Prantu děvče to jedna stará, která ta utekla. A tam další. A tak tu je ty. I Adolfa. No jo, tak kam, co tady ukázali, ať jim řekli, kde byli. Tak jim řekl, jako pěk dobře, u Novotného uvozil. Ano, tam. Že tam byli. Jak říkal, on ten Šustov s nějakou tou partou těch partizánů, kterým hornickům chodili. No byli tam ty pěkný děvčata, no tak tam večír šli se ohřát na jesno. Světnili někde, u nich našli u tohle Šustova fotografii některých týhle holčičky, týhle Věrky nebo Zdena. Ta fotografie to potvrdila, že se tam asi někdy otočili. Tu je ten pitomej Šustov, který se požral a byl tam ve Vepřový. Tak otcovi ukrad z nočního stolku fotografii. U těch hornícků, pač on tam taky... No, odvezli ho někde do Nového Města, údajně do Brna, ale jak skončil, to nikdo neví. Mohl to taky přežít tu válku, jo. Údajně psali takový, že ho usmýkali autem někde u Žďáru a takovéhle věci, ale
nebylo. Dle zápisů MNV lze doplnit, že byl při výsleších mučen a poté, co usvědčil zatčené spolupracovníky partizánů, odvezen do Brna, kde se jeho stopa údajně definitivně ztrácí. Avšak dle stejných zápisů byl definitivně ubyt katy gestapa. A on dostává zprávy ze Světlova, už do Faserky jim dal, ale jen je takhle posílal. Přišel ze zprávou mu někdo, že 2 partizáni byli ve Škrlovicích a že je chytli. A tak on doufá, když tu je ten vzkaz mu přišel, tak ho večír odved s násilím. Ono bylo zabitý prase, ho tam odsa vyhodit, je odved ke Staňku. Měli najisto, že v té vepřový ty partizáni tam u těchto novotnů se zdržujou, nebo u Horniců. Jak už jsme tak nechodili, to jsem doma, no, bylo mě 14. Tak ještě zas Matěj Henzel byl starostou a tam měl všechno evidenci, kdo co ještě dluží. Ten třeba 3 pytle jsme byli vybraný, Jindřich Polek tam odveze. Řekni to do Přibyslavy, do hospodářského družstva. No. A ono se to jako pořád oddalovalo, protože nebyla cesta do Přibyslavy. Po silnici by to bývalo už na voze, ne, po silnici to na voze by bývalo šlo, ale jak se přijeli do nějakého padlíku, už tam byl takhle závěr, tenkrát se neprohazoval s ním. Žádná komunikace nebyla, no tak bylo 15. března, tak my jsme teda, já, že tam pojedu s Jindrem, abych u těch koní postál, jak dá se pod strop, teda se dá pytel zasenout, a aby se ty koně neštípaly pořád, tak já jsem u těch konů teda čekal a on to tam vypsal, na který číslo to je, hned to zaplatil. To možná bylo 1:30 hodiny, tak vedě třeba, no vedě hodiny určitě už byly. No, tak my jsme od toho družstva vyjeli, no pěkně, ještě jsme na Přibyslavě potkali ty Hornickově Zdenu a Věru a teď teda jedem s Ráchovým vozem samozřejmě. No a přijedeme teda do Vejholců, do té zatáčky a Jindra povedá, podívej, tam me zastavilo, ještě aby bylo jako kapku krytý na kraji lesa, jako zastavilo auto a vojáci vyskákali ven, zastavilo druhý a my pomalu jedeme. No a najednou nás tam někdo předeběh a my už jsme akorát museli vyjet na pole. Už tam začínal narůstat sníh v tím ouvoze. Tak my jsme vyjeli na pole a jelo se proti, no, tak nás tam zastavili. A hned teda já a Jindra tam jsme byli. A ještě tam přijelo jedno auto, nesmíme dál jet, že prvně musí, že pojedeme, ale za chvilku, až si něco vyřídí. No a Jindru takhle zavolali, ale 2 metry za vůz a pak se ke mně nahnula pár Novotnovi a Drajtochtr, 3 dcery. Já říkám, pane, tohle bude pěkný myšmaš. No tak byla jich teda rotace, myslím, no. Rota celá, těch 60 lidí ve 3 autech obrněných, takový ty okýnka jenom měli, ale 2 takový jejich nějaký ty pacáky. K nám si sedl nějaký kulomečík, položil tam na vůz kulomet a ještě nějaký, ale 2, myslím, trošku nějaký, jestli byli nějaký unavení, tak si taky sedli na vůz. A my pomalu jedeme a oni pořád se ptali, kdo za ten ouvoz je zodpovědný, že není proházený. No a tak tam šli teda potom a my zase se museli ještě stát hodnou dobu u Krčálový pazderny. Tam už jsme najeli na silnici. Malý byl sníh, vyvoz, tak ho museli vyhazovat i děti.
nařídili do 14 let všecko házet sníh. A někdo to šel vyřizovat dolů a ty vojáci za námi pochodovali. Plný zbroj, no, s bodákama, ze vším, no. No tak povedal tohle Jindra, on pořád takhle říkal, vždycky se ke mně nahnul a to může být pěkný, jestli tam opravdu jsou. No tak jedeme, pak nás teda pustili, že můžeme jít. A někdo to tam šel do té Majorce vyřídit, že do půlnoci to musí být házený. No to bylo ještě takhle vysoko. O vozu, jo. A taky to proházeli. No a my jsme teda pomalu pokračovali, jenže jak jsme sjížděli mezi hranici, jak je tam mezi Vepřovou takový padlík a Malou Losenicí, jo. Nad Vepřovým tenkrát se říkalo, tak tam jich aspoň 25 odbočilo po těch loukách dolů, a já jsem podpal kam jdou. No, už dělali obchvat těch Hornickových. Ty je tam namířili takhle. A tadyhle zase nás zastavili. Na hranicích, jak se byla doborový cesta, tak tam zase jich taky aspoň 30. Takhle šli dolů. Taky tam je takový trochu jako padlík. Na ty křižovatce? Jo. A ty teda mazali furt pryč. No a my jen říkali langsam, aby jsme jeli pomalu. A tak ty šli a uzavřeli to druhý křídlo. Tak se nějak takhle rozdělili. No samozřejmě nějaký pořád šli za námi. No a teď jsme přijeli k pevovýmu hymíčku a dost. No to celý koně už cukali, ono už bylo na večír. Koně chtěli už jít, tak ono mohlo být tak 5:30 a ono se začalo ochlazovat, no. A tak za ten kompost najednou nějakýma přískokama se tam dostali, ale s nějakýma s kulometama určitě. No a najednou se podíváme, pane, po stránech přes jednu vezu chlapí, podíváme se nalevo, tady jak je teď, momentálně, teď tam je ta čistička, nebo no jak to tam tu vodu přesává. Tak tam najdou zase přes jednu vezu, jen bylo hornického stavení obklíčení. Dole nebylo obklíčení, určitě ne. To nevím, ale určitě ne dole. Až potom to obklíčili, když už šli do těch domů, tak ono tam byl takový pěkný odstup. No tak se tam čekáme, za chvilku přijde ten Olda Hensl, 22. ročník, jde přivyslali spěšky, no taky hád, nich, žádný. No za chvilku Věra Řidicová, Hofmanová. A my teda u toho pevného horníčka jsme byli teda už dost mrzlí, no a najednou se to jako sevřelo, ty chlapí hodně šli všetří kolem a dolfá. Ty holky Hornickové, ty teda přešly, byla střeška přes stráně. Tak ty oni šli tak ale půl kilometru, měli náskok před těma vojákama. Ty nic nevěděli, že tam budou obklíčení. Všetci ruce vzhůru, dělali tam takovou razy, jak se dneska by řeklo, ale nic nenašli. Žádný partizáni tam nebyl. On ten otec nebyl doma a on přijížděl, byl s Koňmaněvem na poli a on tou cestou tady od Borový, za tím rybníčkem je cesta k těm hornickým. Taková hlubší ouvoz. On tou cestou přijížděl k tomu. A oni na něj čekali a oni už věděli, že má cosi s těmi partizány. A tam v té cestě, tam dostal první ten vejbuch od těch gestapáků, tam vyrazili ty zuby všechny, vymlátili a přerazili mu ten nerv v oku. V té doby už neviděl na to oko.
ty potom šli tam a hledali teda něco, jestli najdou zbraně, nebo když tam nenašli teda ty partizáni, tak hledali zbraně nebo něco a on ty zbraně nějaký a povedal, bylo tam více jakých granátů, jak ty koně měli šlady, tak tam měli takový, kde to se dávalo seno. A pod tím senem dole to měl schovaný. Oni ty koně, co tam měli, ty hornickovi, tak nějakou kopali. A on, furt ten gestapák, ten konům chtěl jít jako dovnitř, jo. A on mu říkal, a i tam nechodí, že ten kůň kope. On si prostě nedá říct, že tušil, že asi, že tam nějaký zbraně má. Tak tam šel a ten kůň ho nakopl sem do toho a on zůstal ležet a přestal dechat, vyrazil mu dech, že jo. No a teď oni ho popadli hned vratům zastřelit a ten důstojník německý říkal, ne, ono upozorňoval jako na to, ale tam nechodí. No, tak tím pádem mu nezastřelili ruce hned. Ale koně zastřelili, nebo? Ne, koně nezastřelili a potom už tam nešli. Tak tam chvilku špekulovali a žádný střílení nebylo. Tak nás potom pustili a to už byla tmavoucí. Maminka už doma věděla, že se něco stalo špatně. K tomu můžeme dle výpovědí pana kronikáře Wasserbauera z Vepřové říci, že do porady německých důstojníků o tom, co se bude s vesnicí a jejími obyvateli dále dít, zasáhl i německy dobře mluvící pan Janeček. Snad svým snažením přispěl k záchraně vsi také. Prý bylo plánováno zastřelení každého 10. vepřováka pro výstrahu, ale nakonec došlo pouze na prohlídky v ostatních staveních, které většina usedlíků odvrátila tím, že Němcům připravila pohoštění. Najezení vojáci pak prohlídky odbyli. A u Staňku na Vejmenku, u Starého, tam byli 4 partizáni. A utekli do Stodole. To Adolf říkal, že aby je nenašli ty Němci, oni byli na lesích někdy až u Řebenáčů, tak pustili koně na dvůr. A ty Němci čuměli po koních a čuměli dolů, aby nekoukali nahoru, aby je neviděli. Tak vyhnali koně na dvůr. Přitom, jak něco teď ti řeknu, u Staňku byli skovaní za Pobříslama. Ten Tuma. Ten Tumár. Ano. Taky byl, tenkrát říkal ale 7. A chodili po psi, po 2, jenže už neměli čas. Rychle se to začalo. A přišli ke Staňku. Staněk starý, ne ten Honza, jejich táta, měl bratku, říká, Františku, hole ven v Zíbě měli roční pěk, nebo nebylo, tak měli v Zíbě. Otevři oboje vrata. Vždy tam jsou. Oboje vrata otevři a hoň ho. Proč oni nevlezli na Seník? Oni zůstali dole za Pobříslama. Oni tohleto Staněk udělal, to bylo, za to měl dostat vyznamenání, to bylo něco. Všíli koně a on ten musel něco vidět, ten jeden Staněk sedí. Přešli je, už nehledali. Kdyby šli 10 metrů vedle partizánu, ani ne. Co je úzký dvůr, tu tady šli, no, u Staňku. Ano. Kdyby udělali 2 kroky a koukli na Pobříslav a Smart už tam byl. Staněk říkal, potom, když po všem, tak říkal, ty byli posraný všetci.
Dle výpovědí i písemných pramenů se dále dozvídáme, že k zatčeným přibyli na konci března ještě obyvatelé samoty Pranty a obce Malá Losenice. Ti však byli pro nedostatek důkazů vyjma členů rodiny Černů a Ondrů propuštěni. Obě rodiny se do Prantů z internace vrátili až po válce. I Adolf Neubauer a Bořilovi podstupovali kvůli fotkám Šustovovi tvrdé výslechy v Novém Městě na Moravě a posléze byli odvezeni do Brna. Další spolupracovníky partizánů jako pana Novotného určitě znali. Přesto nepromluvili ani slovo a k žádnému dalšímu zatýkání ve Vepřové nedošlo. Zachránili tak nepochybně řadu dalších lidí. Tadyhle se to dělilo prostě. Tadyhle v Čechách dolů, tady dá se říct o těch Škrlovic, nebo to byly v té době okres Chotěboř, jo, tak to šlo do toho, jo. Po Pardubice a po Kolín, potom gestapo. Kdežto tam to už bylo brněnského a jihlavského gestapo. Ale oni tyhle lidi měli štěstí v tom, že je věznili v Novém Městě na Moravě. Ty výslechy, že se děli asi v tom Novém Městě, já nevím, jestli v tom gymnáziu nebo kde, nevím přesně, kde měli tam sídlo. Ženy byly v Brně dne 25. dubna 1945 propuštěny, protože fronta se nacházela již nedaleko, ale Adolf Neubauer si ještě musel vytrpět okamžiky v cele v obavách ze smrti zastřelením a nakonec náročnou cestu v nákladních vagonech do tábora Mirošov v západních Čechách. Po cestě byl vlak napadán spojeneckými letadly a odstřelován z kulometů. Jedna střela ho málem připravila o život. Nedaleko Plzně se dočkal se svými spoluvězni osvobození Američany. Po válce byl sice formálně několikrát vyznamenán, ale na jeho trpký osud spojený s odvahou a mlčenlivostí se mezi místními do dnešních dnů bohužel v podstatě zapomnělo a žádného dalšího oficiálního uznání se od obyvatel Vepřové například v roce 2002 při setkání rodáků už nedočkal. Co by se jako stalo, kdyby tam ty partizáni našli? No ty důsledky? To by bylo... To už takový podobný Lidice, no. Myslíte si, že by to skutečně tak dopadlo, že by mohla dopadnout jako Lidice, ale žáky? Obec uvítala Rudou armádu dne 11. května. Ta si ve škole do 15. června 1945 zřídila ošetřovnu a velitelství. Na polích, lukách a v lesích pak tábořilo mužstvo s technikou a koňmi. Před čísly popisnými 21 a 22 ležely hromady německé výzbroje i výstroje. Revoluční národní výbor, zde zřízený v osudném březnu 1945 v čele s Novotným a Hoffmanem, se snažil o co nejlepší organizaci. Poslední výstřely pro Vepřovou však padnou až dne 3. července 1945, kdy je na svém poli světelem zastřelen pan Novotný z čísla popisného 61 příslušníkem Rudé armády. To bylo jeho pole. Vedle cesty furt pryč to pole šlo až k lesu a i s lesem a tak on, já nevím, rozhazoval prej hnůj, no. Asi ještě chtěl nějakou řepu sázet možná, jo, nebo brambičku. Přijeli s koňma pro krmení. No, na síci tu jatel. Natáh prý samopál a zastřeloval. No. Jo, na místě. No, on na něj s vidlama proti němu, no jenže on skočil pod štrajfom, pod stropem. To měl schovat? Měl automat a tam zastřelil. On se na ně hrozně těšil, tenkrát bylo pár lidí ve vsi komunistů, 5-6, víc ne. To začínalo. No nic, před Rycheckovým potom ale za 10 dní udělali tribunu, zelenou z břízek, no, tam byl nějaký takový, ale 3 řadama měl takových vyznamenání, no tak tam ale půl hodiny řečně, no. Omluvil se rodině, ne? Rodině se omluvil? No, že v každé té společnosti jsou lidi dobrý a špatný, no, a potom teda jemu, mladýmu, no, tak mu dali koně, já jsem to viděl, jak to si ho vedl domů. To mě zahrádá za lidský život. No, oni mu dali nějaký peníze ještě, ale v té době se pod taktovkou českých i zahraničních komunistů začala naše vlast hnát do dalších temných časů, které přinesou další slzy a smrt. A s tím i další příběhy. Příběhů se špatným koncem, které si vyžádali oběti na lidských životech, bylo popsáno mnoho. Oproti tomu málo ale těch, které tak mohly také dopadnout,
nicméně díky hrdinství dobrých lidí a notné dávce štěstí skončili dobře. Nemylme se, mají stejnou váhu a neměli bychom je zapomenout.